Dneska mi ukazuje mi, jak to mi to potom vylápět, chápeš to? Tam mi nakreslí toto, pak noho slást, pak nalepí páskem, pak to vyčífnout, pak dát na to penny, To kokínko potřebuje no a tělo. Není to nic, je to papírový. Tohle kokínko není to papírový, je to svatý. Nehejte, kam mi se najila to jak to jako je to a je to tady, toto mi pak vezme pásky, pak to nalepí, pak vezme celou a tělovou, pak je to měkký. Pak mi vezme no na nejpapíru toto víci. Vím, tam mi dáváme vždycky kokínko. Chápeš to? Takový domeček mi potřebuje celou a červnou a něco. Pak vytivnout to kolečko, pak je to její kapičlo. Je to super. Tejta Matetika, až to poté příští, tak ahoj Matetiko.